Město Hradec Králové dnes uzavřelo memorandum o spolupráci s fotbalovou asociací České republiky. Jeho předmětem je mimo jiné zařazení nového multifunkčního fotbalového stadionu, který po dokončení bude splňovat parametry kategorie UEFA 4, do nabídky stadionu pro domácí utkání českých reprezentačních mužstev. Jsem tomu velmi rád, protože stadion budeme mít opravdu hezký, bude podle přísných norem UEFA a umožní tedy to, aby se zde odehrávaly mezinárodní zápasy, a věřím tomu, že to velmi obohatí sportovní nabídku našeho města a že Hradečáci si budou moci užít skutečně špičkového fotbalu. Znění memoranda schválili 18. ledna na svém jednání hradečtí zastupitelé. Výstavbu nového stadionu v Hradci Králové je potřeba ocenit několikanásobně. Jednak proto, že vlastně v dnešní době nová infrastruktura fotbalová nebo vůbec infrastruktura sportovní v České republice vzniká velmi obtížně. Druhý důvod je, že Hradecký prvoligový klub profesionální se bude moct vrátit po dokončení z azylu Mladé Boleslavy zpět tam, kam patří, na půdu města v Hradci Králové. S tím souvisí pochopitelně výchova mládeže, protože výstavba nové infrastruktury umožní mnohem kvalitnější zázemí vlastně pro všechny, kteří ve fotbale působí, nejenom ti profesionálové, ale všechna záložní mládežnická mužstva Hradeckého klubu. A poslední rozměr je z našeho pohledu to, že chceme podpořit hradecký fotbal tím, že sem budeme delegovat na ten nový stadion zápasy některých reprezentačních kategorií.